Hodně nekonvenčním šlechticem byl na svou dobu Václav Robert hrabě z Kounic. Muž, který zdědil panství v Uherském Brodě, byl nejen českým vlastencem, ale zasazoval se taky o sociální spravedlnost. Pomáhal studentům i nejchudším vrstvám. Před 100 lety nebylo takové chování u šlechty vůbec běžné. A tak není divu, že na Václava Kounice v Brodě dodnes vzpomínají. Z té výročí jeho úmrtí připomněla řada akcí. Jednou z největších je rozhodně výstava v muzeu Jana Amose Komenského. My jsme chtěli vlastně poskytnout návštěvníkovi takový průřez životem člověka, který ve své době nebyl až tak konvenční, byl něčím výjimečný právě tím, že se zastával těch nemajetných vrstev. Z výstavy dýchne na návštěvníky období secese, konce Rakousko-Uherské říše a blížící se první světové války. O tom, jak krvavý konflikt ukončí tuto poklidnou éru, ale neměl Václav Kounic ponětí. Poslanec Českého zemského sněmu a později Říšské rady zemřel v roce 1913. Vedle brodského panství mu patřil i Slavkov a právě odsud pochází řada exponátů výstavy. A takové ty drobnější užitné předměty, oděvy, součástky oděvu, tak ty nám zapůjčilo vlastně historické muzeum Slavkov Austerlitz. Takže my jsme tuto výstavu dávali, dá se říci, dohromady vlastně i s tímto muzeem. Jedná se třeba o cylindr a buřinku, ale taky holící soupravu, se kterou si hrabě udržoval svůj pěstěný plnovous. Nechybí ani oblek jeho druhé manželky, o mnoho mladší Josefiny Rozené Horové, které postavil zámek Pepčín. Ten sice do dneška nepřežil, ale dochovalo se z něho mnoho věcí. Třeba obraz vystěhovalci v Nebrasce. Po válce ho někdo ukradl, ale pracovník muzea Vilibal Družička ho v roce 1953 objevil přibitý na dveřích stodoly v Drslavicích. Většina exponátů ovšem neměla tak pohnutý osud. Z muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě na výstavě pochází veškerý mobiliář, to znamená nábytek, který je vystavený na výstavě, a potom tedy většina obrazů, které pocházejí zejména z nedalekého zámečku Obora, který byl zničen v roce 1945, později tedy opět opraven a v 70. a 80. letech potom definitivně zničen a zbourán. Zahájení výstavy provázel bohatý program, ve kterém přiblížilo osvíceného hraběte několik odborníků. Součástí vernisáže bylo i uvedení knihy s názvem Judr Václav Hrabě z Kounic, šlechtic a demokrat. Její autor Radek Tomeček se zabývá jak politickou kariérou významného šlechtice, tak jeho hospodářskou činností. Věnuje se oběma manželkám a taky zámku Pepčín. Knihu vydalo muzeum za přispění města. Výstavu o Kounicovi si můžete prohlédnout až do 9. února příštího roku.